dalšího hosta, Daniela Preisslera, předpokládám, také nemusím úplně sáhodlouze představovat. Někteří si ho možná spojíte s jeho funkcí ředitele v České Kamenici, někteří si ho možná spojíte s portálem Ve škole, někteří si ho možná spojíte právě s interaktivními učebnicemi. Každopádně dnes nám přináší téma polytechniky a co se mně velmi líbí, jak toto téma vlastně dostat do toho školního kurikula. Předávám vám slovo. Takže já bych možná nejprve představil naši školu. Od Liberce je to asi hodina cesty, je to atypická škola, je to základní škola a 8leté gymnázium v jednom. Máme 750 žáků a 80 zaměstnanců a už na té škole zhruba působím 25 let. A takhle vypadá náš učitelský sbor. Na konci školního roku máme jakou tradici se po rozdání vysvědčení v červnu vyfotit a vidíte, že někomu ten úsměv ani po tom školním roce nezmizel, tak si myslím, že vytváříme docela dobré klima u nás. Tadyhle je ta moje cesta digitálníma technologiemi, který já jsem mnoha let podporoval. Zapojoval jsem se do nejrůznějších projektů a musím říct, i zpětně, když se podívám, tak jsem šel do toho po hlavě. Možná i trochu bláznivě, zkoušel jsem, my interaktivní tabule používáme od roku 2003, už 20 let, ale zkoušel jsem takové věci, že jsme nakoupili v roce 2009 žákům netbooky, ty jsme jim dali a dívali jsme se na to, jestli to má nějaký způsobem vliv na jejich přípravu na vyučování a zkontrolovali jsme to s tou třídou, kde ty notebooky neměli. A to byl projekt asi čtyřletý, kde teda ty děti v šesté třídě obdrželi ty notebooky, doputovali do devítky a myslím si, že tolik nervů, co jsem zažil za tu dobu, jsem za celou dobu ve funkci nezažil, protože technika nefungovala, prověřilo to Wi-Fi síť školy, prověřilo to i připravenost učitelů, jestli dokážou vůbec ten potenciál využít. Potom jsme zkoušeli tento model s iPadami na prvním stupni. Zde můžete vidět i náš kroužek logiky a deskový her. A takový trošičku jsme fandové do takových těch jablečných produktů, tak tady můžete vidět i naši jablečnou učebnu vpravo nahoře. Ondřej tady pouštěl obrázky z umělé inteligence. Já jsem ve své prezentaci říkal, nemůžete přijít do České Kamenice, přivezu tu Českou Kamenici k vám, tak jsem si dovolil 6 obrázků, aby mě vytvořila na téma polytechnika, věda a technika pro stavbu cest. A když jsem to zadal do té umělé inteligence, tak mě tam pořád ta umělá inteligence cpala. Virtuální realitu, počítače, telefony a tak dále. Tak trošku na tom posledním obrázku jsem jí podvedl, říkám, polytechnika, chlapec staví ptačí budku. Takže trošičku se tam inteligence dá obejít, ale když si položíme to slovo polytechnika, tak není to jenom o těch digitálních technologiích, ale je to o spoustu dalších věcí. Já jsem byl asi před 4 lety osloven, abych se účastnil projektu Polytechnika na Krajském úřadu v Ústí nad Labem, kde zasedala nějaká komise a já jsem tam přišel a tam byli samí vědátoři, kteří učí fyziku, teďka učím chemii, biologii a já říkám, já tady jsem za tu polytechniku, já chci ty dílny a oni říkali, no my učíme na tom gymnáziu. My musíme připravovat na tu vysokou školu. Takže ta polytechnika u nás, když se zamyslím nad polytechnickým vzděláváním, tak to je nabudit ten zájem těch dětí o techniku, ale o smysluplné využití té techniky. Zase tady můžete vidět, jak si představuje umělá inteligence to polytechnické vzdělávání. Vidíte, že tam jsou ty roboty a tak dále, ale už tam jsou i nějaký ty mechanické stroje. A my, když dětem něco zadáme, nějaký úkol, tak jsem si dovolil i použít citaci polytechnického vzdělávání z Wikipedie. To je jeden z jejich oblíbených zdrojů. A u mě
nastala taková změna na pohled těch technologií v roce 2018, kdy díky ministerstvu školství se mohlo odcestovat na takovou studijní cestu do Finska. Měli jsme možnost navštívit několik finských škol. A všiml jsem si teďka i zhruba před 14 dnyma jela nějaká skupina zase podporovaná po učitelskou platformu, navštívila Estonsko a Finsko. A co myslíte, že nejvíc tam zaujalo? No to, co zaujalo mě před těma 5 rokama. A to právě byly ty dílny, které tam ty děti mají, protože oni tam k tomu mají úplně jiný přístup než u nás. U nás se totiž bojíme ty děti pustit k něčemu, co se hýbe v těch dílnách, k nějakému zařízení, co pálí nějakou tu pájku. A tam můžete vidět, že ty děti tam seká nějakou vázu, dělá. Tady to je teda pan učitel s tím šátkem, ale tamhle dělá na klasickém stroji, který má truhlář ve své truhlářské dílně. To, co jsem nezachytil, z čeho jsem měl úplně totální šok, bylo, když jsem tam viděl, že tam měli děti bíheň, tam měli ocel, kovadlinu a teďka tam kvůli nějakou motičku do školní zahrady. Tadyhle můžete vidět krásně seřezený nářadí. To jsem si říkal, takhle bych si to představoval ve své dílně. A možná vám ukážu v obrázek, jak to u nás vypadá. Tak, tady není školní díla, ale to, co jsem byl v šoku, oni hodně dbají na zdravou stravu a na to, aby ty děti uměly si ty pokrmy i připravit, tak tady to je cvičná kuchyňka vlevo. Možná bych teďka zpropagoval takový velice zajímavý projekt, který byl v Ústeckém kraji a to je projekt, kde v roce 2020 až 2023 vybavil kraj, vybral 17 měst a zřídil 19 technických klubů. A ty technické kluby, mimo jiné, se podařilo i České Kamenici, kdy jsme nesplňovali kritéria, kde to byly vybrány města 10 000 obyvatel a více. Kamenice má 5 000 obyvatel. Tak Centrum dětí a mládeže v České Kamenici bylo vybaveno zhruba za 6 milionama pomůcky, který do té doby vůbec to Centrum dětí a mládeže nemělo. A my jsme měli možnost, a oni to měli v svých monitorovacích kritériích, že tam budou navštěvovat jak naše mateřinky, základní škola, jak první stupeň, druhý stupeň, tak i středoškoláci. Tady můžete vidět některé aktivity, které právě ten technický klub s těma našima dětma realizoval, takže vidíte, že nějakou robotiku z prvního stupně, z čeho byli děti nadšení, Ondřej to ukazoval, i měli možnost i virtuální realitu. Tadyhle měli jednoduchý programování s těma ty berušky, bíboty, přesně tak. A to, co mě těšilo, tak oni i vybavili školní dílnu, takže tady můžete vidět i ty prťata, jak si tam vyrábějí nějaké výrobky. Tam na tom obrázku tady, když tam jsou hodně malí děti, třeba v té mateřince, tak tady mají takový židličky z IKEA, jo, takový ty schůdky. Na naší škole jsme už v roce 2015 zřídili pro talentované děti klub logiky a deskových her. Tam jsme byli přísní na to. Každým rokem děláme IQ testování a pokud prokázali děti, že jim to změřil Menza 120 a více, tak je zařazujeme do tady toho klubu. Tady můžete vidět akci, kde ukazujeme rodičům a zájemcům o to, jak vypadá ta činnost toho klubu, tak tady mám několik fotografií. A tady je to taková naše jedna velká chlouba, protože člověk, který opravdu byl renesanční
a předpověděl spoustu vynalezů, který v době třeba 20. století se dotáhlo do konce, tak máme učebnu věnovanou Leonardo da Vincimu, kde teda máme jeho nákresy a jeho citáty na stěnách té učebny. Máme to propojeno ještě s tou teoretickou částí, s tou stěnou, a opravdu vy, pokud vytvoříte nějaké podnětné prostředí, tak i ty děti si toho velice váží. A není to jenom o té technice, a teď už se dostávám toho, čemu se teďka věnujeme. My jsme na obou dvou budovách školy jsme zřídili školní zahrady, a protože dlouhý léta učitelé chtěli nějakou venkovní učebnu. Takže jak tadyhle s tím foliovníkem, to je školní učebna u druhého stupně a gymnázia, a tam napravo můžete vidět, jak vypadá učebna na prvním stupni. Tam máme jezírko s rybičkama, vyvýšené záhony, a musím říct, že ta práce ty děti neskutečně baví. Tak a tady to je novinka, kterou máme od září letošního roku. Vyzkoušeli jsme, máme to zatím na zapůjčení, akvaponickou zahradní laboratoř, která funguje automaticky, dodává to závlahu, dodává to světlo, spíná se to i živiny, a žáci mají možnost přes webové rozhraní sledovat těma čidlama, jak to tam funguje. No a protože potřebujeme i ten netechnologický proces, tak tam napravo máte pohled do našeho foliovníku, tuším, že tam je salát. Já jsem v prezentaci používám několik QR kódů. Od organizátorů vím, že budete moci mít k dispozici ty prezentace, tak tam máte vždycky pod tím QR kódem popis další. Je tu někdo, kdo učí dílny nebo fyziku? Ono jich moc fyzikářů není. Tak možná tam najdete takovouhle pomůcku historickou. Je to na výuku elektrotechniky, kterou, když já jsem přišel do školy do České Kamenice, to dřív byly centrální dodávky z ministerstva školství, tak byla ještě zabalená. Jo, tak já jsem ji používal, ale teďka už existují modernější stavebnice. Hlavně tam nemáte problémy s těma drátkama, které se lámou a tak dále. Takže tadyhle to můžu říct, že velice dobrou zkušenost pro výuku elektrotechniky máme se stavebnicema Bofin. A tady se můžete všimnout jedné věci. Když přemýšlíte, jak dovést elektřinu nad pracovníma stolama, tak existují takové cívky. To jsem viděl ve Finsku. Ne, jednoduše se to dá stáhnout a máte k dispozici elektřinu nad tím pracovním stolem. Tady je ukázka využití technologií. S dětma jsme v rámci praktických činností šli na rozhlednu. Růženka, to je 10 km České Kamenice. Tam jsme si ji změřili, vytvořili jsme model a získali jsme 3D tiskárnu od Průši. A toto je asi nejvíc používaná pomůcka teďka ve školní dílně. Stojí teda 150 000 korun, ale musím říct, že ta teda je v činnosti neustále. Je to řezačka a gravírka a využíváme ji pro pomůcky, pro výrobu, pro první stupeň, druhý stupeň, a zase tam máte QR kód, kde budete vidět, jak se dá používat třeba na prvním stupni tadyhle ta pomůcka. Tak, tady mám takovou ukázku pracovního listu, protože pozoroval jsem dceru, která se učí cukrářskou. Buď kupovali jsme s manželkou jí knížky, dvou pečení a tak dále, ale ona je nečte. Protože víte, jak moderní cukráři a tady, jak oni se učí recepty z YouTube. Takže já jsem tady to přenesl. V obrázky nepotřebuje knížku, má to na Instagramu. Tak
My na té laserovce připravíme všechny díly toho letadílka, dáme tam QR kód na sestavení a v rámci pracovních činností ty děti tu pomůcku sestrojí. Takhle vypadá potom v programu, když si tvoří svoje modely pro ten laser. Tadyhle je ukázka, tadyhle ty jsou připravený už z internetu, ale tadyhle máte výrobky, které si navrhli sami děti a sestavili. No a to, k čemu se to dá používat, tak existují nejrůznější projektové dny, tak tady z projektového dne máme při sestavování nějakých vánočních stromečků a tak dále. A já musím zrychlit, protože mě čeká ještě dost těch obrázků. Tadyhle máme ukázku práce s pájkou, takovou pyrografii, vyplování obrázku a vidíte, že ty děti si s tím dají opravdu práci a vypadají z toho nádherný díla. Tak. Měl jsem možnost vidět v Německu ve školních dílnách, že používají zmenšeniny v obráběcích strojů. Tak jsme nakoupili miniaturní soustruhy a tady můžete vidět, tak vyráběli stojánek na vajíčko nebo pepřenku, solenku a opravdu si, tady to jsou deváťáci, dají tu práci, aby ten jejich výrobek byl co nejlepší. Mám takové pravidlo, že se snažím, aby za tu dvouhodinovku těch dílen si ty děti odnášely domů výrobek. Tady to je něco podobného, jako jste mohli vidět na tom obrázku z Finska. Tam vyrábí ptačí budku. Podporuje se tam práce ve dvojicích hodně při té školní díle. Tadyhle je ukázka už našich skříní, kde teda máme všechno popsané, tak jak jsem to viděl v tom Finsku. Tadyhle jsme vyráběli hudební nástroj drhlo pro paní učitelku na hudební výchovu. A tenhle ten nástroj jsem zase viděl ve škole v Anglii, kde pomocí jednoduchých pákových mechanismů dokáže žáci vyrábět krásné výrobky. My jsme předtím dělali jenom takové plastiky, tam můžete vidět tu rybičku, ale zase přes QR kód můžete vidět, jak se to dá všechno, tadyhle ta unikátní pomůcka použít ve škole. Tadyhle je zase obrázek z výuky. A toto bylo konečný výrobek v 9. ročníku. Si vyrobili takovýhle svícen. A protože to není jenom práce pro kluky, tak my to máme rozdělený v 7. a v 9. ročníku, že vždycky polovička té třídy jde vařit, kuchynka, a druhá polovička má školní dílny a ve druhém poletí se to zase otočí. A co říct si na závěr? Já si myslím, že je potřeba, aby člověk neustrnul a nemyslel si to, co dělá ve své škole, že to je to nejlepší, co může dělat. Takže podívat se ke svému sousedu, podívat se na jiné školy v České republice. Mně se osvědčilo navštívit i zahraniční veletrhy. Jsou takový dva zajímavý veletrhy, co se týká informačních technologií, tak jednou ročně je v Londýně BET, z toho jsou nejrůznější zprávy. A druhý, který je i hodně zaměřený na tu polytechniku, je v Německu a jmenuje se to Didakta. Ten je jednou za dva roky. Motivovat, pokud není motivovaný učitel, tak ty děti nenamotivujete. Takže ty děti musí vidět, že toho učitele baví, co dělá. A někdy možná to i poznáte, že když přijdete na školu, tak podle toho vybavení poznáte, jakou aprobaci má ředitel školy. A najít odvahu dělat nové věci, tak to vyžaduje mnohdy osobní statečnost a nezapomínat nikdy, pokud se pustíte do nějakých větších projektů, tak aby se vždycky našli oporu vy učitelé u dětí a
ředitel školy musí najít oporu zřizovateli, protože pokud nefunguje spolupráce se zřizovatelem, tak se tomu řediteli málo co podaří jako efektivně zařídit. No a na co dbám, a v dílnách především je bezpečnost. My jsme předtím měli hodně starý nářadí, vznikaly úrazy, ale pokud máte špičkové nářadí, který je ostrý, splňuje všechny požadavky, tak ty úrazy tam nemáme. Tak jsem to stihl přesně na sekundu.